Kde jsme? V obchodě, hudebního nástrojovém. Nedávno jsi tady pořídil kytárku. A teď ještě do narozeninový druhý dárek, kachon. Tak to budeš hudebník jak ty. Kontroluje sváry. Pehem. Jak už jde? Tak mi prachy. Jo, čau. Tak odcházíš spokojen. Máš se, že jsi spokojen? Jsem spokojen. Sprejeří. Já vám přeju krásné ráno. My jsme akorát s Honzou po snídani. Já se tady teda sednu a vlastně chci se vrhnout teďkon tady na ten brajgl, protože to jsou věci z IKEA. Byli jsme v IKEA si pořídit nějaké nové věci do domácnosti, takže se na to chci za chvilku vrhnout. Jinak Honza ten šel ještě do práce na kancelář na chvíli a na mě právě zbyla tady ta úloha, že jdu jako ty věci vybalit z té IKEA a dáte na svoje místo, takže docela se i těším, pro mě to taky jako uklidňující a možná vám i ukážu něco, ale jsou tam spíš taky jako základní věci, jako nádobí, nějaký dečky, lampičky. Koupila jsem si tam krásný kitky, z těch mám asi největší radost, že prostě konečně jsem sehnala nějaký jako středně velký nebo prostě větší jako kitky. Na to se těším moc. No a vzhledem k tomu, že toho je docela dost, tak se jdu na to vrhnout, ať nad tím nestrávím půl dne. Venku je asi nějak takhle, tak je to úplně ideální stav na to dělat něco doma. Takže jsme tam koupili tady ty úložní boxy z víkendu, jsou úplně superový. Ty jsem teda rovnou v IKEA naplnila věcma. Jsou nějaké věci do kuchyně, nějaký nádobí tohle. Tady máme osvětlení, lustr, lampy, zahradní osvětlení. A tady jsou ještě květinky z IKEA 3. Jeden fíkus, tamhle to je, nevím, to je nějaká kalatia. A tady to je taky fíkus, který jsem moc chtěla, ten je úplně krásný. Měli úplně za super prachy. A fakt mám radost, že mám takovou novou rostlinnou rodinku. Těším se, až to tady zakomponuju do interiéru, protože ty kytky fakt dělají hodně. A tady ty žíhaný listy se mi úplně líbí. No, takže stěhování super. Tady úplně jako úžasný brajgl. A jdu se vrhnout na uklízendo. Tak už se finišuje, zrovna ještě vytírám, za chvilku nám přijede návštěva. Čusík. Já jsem chtěla ukázat, Honzek mi koupil tady ty krásné květinky žlutý. Miluju žlutou. Co to je, Honze, chryzanténa? No tak mi udělal radost. Viď? No, on tady zaúkolovaný dělá snack pro návštěvu. Tajnou, jo. Tak šup. Vás natočím. Tak konečně natáčím naší návštěvu. Z Brníčka. A my už jsme na akci, máme tady tajnou oslavu Honzovo bráchy. Takže jsme dotáhli právě i Moraváky sem a je nás tady docela dost. Takže čekáme vlastně už jenom na oslavence. Dneska pokračujeme v Urdunku. Jarní úklid. A ještě se to tady budeme nějak přestavovat, tak jsem zvědavá, jak se tady vymyslíme. A proměna je hotová. Ještě tady máme takhle. My máme za odměnu po celém dni sušu. Se tak těším na tu suši. Celý dnešní den jsme vlastně pak jenom šurovali celý byt, protože to bylo takový docela mega jarní úklid tím, jak jsme to tady přestavovali. My jsme tady vyprášili každý kout a už to má fakt plný zuby za dnešek. Budeme pokračovat až zítra, že se úplně už těším teďko na tu ňamku. Chtěl jsem říct dobré ráno, ale dobré poledne vlastně. Jsme si tak krásně pospali dneska, bez budíku. Konečně. Jo.
no, ale stala jsem jako v 9, takže no, v pohodě. Já jsem myslela právě, že bude třeba taky 11, ale my jsme si dali krásný sníh na terásce, ještě svítilo sluníčko ráno, jsme měli štěstí, ale teď se nějak zatáhlo, takže na to, že možná bude pršet, ale jedeme každopádně k rodičům Honzikovej na návštěvu. Včera, nebo dneska přiletěli z Dubaje, takže si jdeme pro nějaký postřehy a zážitky. No to jo, doufám, že budou upálený, jak to. Pak jedeme zpátky domů a jedeme pokračovat v úpravách našeho bytu. Yes. Ale už jsme s tím fakt mega hejble, jako ráno jsme vstali a úplně jsme měli takový hezký pocit, to tam vypadá fakt pěkně, nebo jako líp, každopádně, víte. Už to tam začíná vypadá fakt jako takový útulný bydleníčko. No a pak nám přijde návštěva opět. Takže máme dneska taky jako hezký, pohodový, sice trošku taky pracovitý den, ale není to žádná přehánka jako včera, takže dneska to bude fajnové. Já vám přeju krásný sobotní ráno. Jedu vlakem do zákupovzeno Honzu a jdeme na burzu zase, na Blešák. A tím, že Honza už v zákupech je od rána, takže ho tam vlastně jenom naberu. Udáme se taky mini výletík, no. A udělala jsem si teďko snídaní a půjdu si jí sníst na zahradu. Tož beru si tác čapky. Ha. Tak, klasika cerošky s mlíkem, to nesmí chybět. Oblíbený retro hrníček z Blešáku. A to mám takovou jako hodně kido snídaní, ale těším se na ní. Někdo doufám, že nebude pršet, protože mělo pršet původně celý dopoledne, až někdy do 11. A já jsem se teda ráno zbudila a už nepršelo, ale samozřejmě všude mokro. Ale včera bylo 27 stupňů, takže je krásně teplo a já doufám teda, že nebude nebo že nás nepřepadne ten déšť někde na té burze, protože tam celý ten podklad té burzy je jakoby na hlíně. A tam je to pak regulárně jako na holeny, takže který samozřejmě nemá. Tak by mohlo být hezky. Nakonec jsem vyhrabala tyhle starý podrbaný vansky, takže good. Každopádně já doufám, že se to počasí ještě do odpoledne umoudří, protože dneska máme sraz s holkama a jdeme na místní kulturní akci, lokální festival hudby všudy bud, tak jsem zvědavá. Jdu k taštička z Penny nebo z Lidlu. Doporučuji, nejlepší věc na světě. Jdeme asi o 3/4 hodiny později, než jsme měli v plánu, takže... A hlavně ani nemáme v plánu tam tak dlouho bejt. To máme tak hodinku, to si myslím, že bychom mohli zvládnout. Dneska máme práce jako na kostele. No spíš ty. Já se dám potom za odměnu suši. Za půl. Jako za můj odměnu. Jo, přesně tak. Tak to zní fart. Na festiáku. Burza. To je fakt mega retro, jako. Tam ještě možná se vejde i to plastový. Jo, to jsou krásný. Honze, ty jsou fakt moc hezký, ale... Je pohodlný, ne, ale... Je pohodlný. Tak my už pádíme z burzy, akorát ještě vyzvednu sushi, který si dáme společně s rodinkou k obědu a jako docela jsme pořídili hlavně spíš jako věci do kuchyně, vám potom ukážu a to asi všechno. Líbily se mi tam fakt ty červený retro křesla, respektive chtěla jsem jenom jednu. Pán je prodával oboje za 3 litry, ale to jedno bylo takový jako už poškozený, takže by se mi líbilo třeba jenom jedno jako někde v koutě s lampou a čtěc jako stolkem. No a pán teda nakonec jako, že by to jedno asi jako prodal za 1500, no jenže já prostě u sebe už měla jenom nějakých 11, protože jsem jenom na tu burzu vybírala 15 stovek. Takže mi prostě jakoby nebylo souzený. Beru to tak. Já jsem byl úplně švůrc. No, ale tak, ani korun. No, takže nějak se nám to nesešlo finančně, jak říkám, hala, asi to tak má být. No nevadí, jak říkal Honza, najdeme ještě jiný. A lepší. Dáváme siestu. Trošku tady pofackujem a přijdou holky na návštěvu a jdeme na ten všudy bud. Venku to vypadá, že je fajně, je teda pod mrakem, ale je teplo naštěstí.
Život alergika. Léto. Aha. Já to jsem se těšil. Já miluju to. Tady to balení je sympatický, ale už jich mám jenom 5. Včera jsem jich měla ještě 8 a mám chuť ještě na jedno, ale asi nebudu prase takový. Ne. Nic nedostaneš, já jsem ti koupila dneska 3 Maxi Kingy. Honzo, máš tam Maxi King? Lásko, lásko moje. Před chvilku jsme se seděli. Honzo! Další 3 Maxi Kingy. Ne, ne, to je můj dáreček. Jdi si tam dá Maxi Kingyčka. Papa. Jak co se týče úlovku z blešáku, tak jsme tam ulovili struhadlo za 20 nový. Pak pekáček. Potřebujeme nějaký pekáč na zapečení těstoviny. A žádný nemáme, takže jsme tam vzali tenhle ten zapajdu. Skvělej. Pak jsem potřebovala tu stěrku gumovou. Pak super na léto odšťavňovač na citronovou limonádu za 20. Pak tady mám síto na těstoviny za 10 korun. A pak tam mám mojí mamce pořídila tady tu retro sadu skleniček. Jako ještě se na to kouknete, jo. Čekoslováky, jo. Takže docela prdel, ale moje mamka má ráda prostě tady ty prostě retro hrnečky. On to má ještě normálně ouško. A je to vlastně sklenička vsazená do takového plastíku, no. Prostě úplně vtipný, ale vím, že moje mamka je bude mít svátek, tak jsem mi to vzala k svátku, protože to je fakt jako ještě zabalený, že jo. Takže to je vlastně všechno, že jsme spíš jako tak ulovili nějaký věci jako takhle do kuchyně, který nám třeba chyběly. No a nechali jsme tam za to nevím kolik, 100 dohromady, 120 korun za všechno. Ten se teda pro mamku stál kilo, no ale dobrý retro setík. Holky, vyrážíme po 3 hodinách čekání na mě, to je fakt dobře. Jaký je playboy, veď? No to víš, že seš. No. No a tady máš banánové smutí playboy. Děkuji ti, bračice. Jo. Na zdraví. Na tvoje. Na naše. Domácí práce na zahradě. Mít novej hairstyle. Tak dáváme se dokupy a jedeme k našim. Bereme nakonec kola, protože venku je nádherně a říkala jsem si, že se mi nechce jet autem, protože když je takhle teplo a je fakt jako hezky, tak bychom mohli prostě vyrazit třeba na kola a udělat si taky mini výlet. Takže Honzek šel už do Kůlny pro kola a nevím, jestli mám sice úplně vhodný outfit, ale nějak to přežiju.